Kapitola 0 až 20a, strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání, pokračuj v řadě a napiš. Tak jdeme na to. 10, Matýsek si říká plus 2, 10 plus 2 rovná se 12. A jdeme pokračovat v řadě. Zase plus 2, 12 plus 2 rovná se 14. Jak se ze 14 dostanu na 16? -ku? Když přičtu 2 plus 2, jak se ze 16 dostanu na 18? Stále budu přičítat 2 plus 2, jak se z 18 dostanu na 20? Stále plus 2. Věděl by někdo, co bude dál? Já si myslím, že někdo jo. Tak, podíváme se na druhou řadu. Tak 20 minus 2. 18, takže tady to bude asi obrácená řada. 18 minus 2. 16, jak se ze 16 dostanu na 14? Odečtu 2, minus 2. Ze 14 na 12, stále minus 2. Z 12 na 10, stále minus 2. Dokázal by někdo pokračovat, stále odčítat minus 2, takže to zkuste. 10, pokračujeme dál. 8, dál. 6, ještě. 4, 2, 0. To je dlouhá řada.